tě rozjede, růžový tě dojebe, koberec tě sežere. Je to konec světa. A nejhorší je, když se probereš, když dojedeš a pobleješ se jako kojenec. Následky si poneseš někam do nebe, na to zapomeň, nebe není nic pro tebe. Čeká tě peklo, minimálně to, který zažiješ už brzo, až se probereš. Démoni kolem postele, slyšíš je? Jdou si pro tebe, růžovej duch ví, že jsi v neděli nebyl v kostele. Pohni se a rozřeže tě na kusy jako sele. Je mi hrozně, postel je daleko a na to jít spát je moc pozdě. Čekám, až bude po všem, všude kolem bordel, nerozlišuju noc, den. Jedu non-stop jak hotel, hodinovej, hořím jako plynovej kotel. Chci se napít vody, beru první sklenici, srkám i hned prskám, byl v ní popel, fuj. To je hnus, kámo, proč si to nechtít někam do popelníku, kámo? Já nevím, kámo, mám mi malováno, zeptej se mě ráno.